Já jsem Cody a tohle je Kryšo24. Čau. Tak co budeme dneska dělat, Kryšote? No, dneska asi najdeme místo na bydlení, nějaký to dřevo, ty základní suroviny. Ano, jak už můžete vidět, Kryšot má sekerku. Je to z důvodu, že když jsme se zaregistrovali na server, tak už jsme dostali... Základní prostě výbavu s tou novou. Ano, přesně tak, s tou novou. No tak mě napadlo, že já se to můžu dát takhle. Sakra, tady ještě reska všude. Já to mám dočí. Jdeme, utíkáme. Katapulte, padre. To fakt se mi to nějak leguje, mě to štve. Tak si zkus dát jako viditelnost fár a tady to. Jo, teď to mám. Aha. A to jedno, tak já to zkusím do příště opravit, to už bude. A tak budu se zase tak moc neseká jako ostatním, takže to v celé. Jinak, když se vám video bude líbit, tak můžete dát like a nás to podpoří v tvorbě dalších videí. Přesně tak. Hele? Jak to, že mě zase nejde tady kopat? No, tady je ještě ta reska, ale. To by to taky nejde? Ne, tady je zatím ještě reska. Dobrý, tak já jdu na tebe tepo. Aha, tak nejdu. Já jsem někde v té džungli. Ty, to je v háji. Takže já se tady budu nakonec muset dát ten... tak nic. Ty, jak se jmenuješ? TPA, Kryšot 24. Jo! Jsem vítěz! Jo. Helej. No a jdeme jako tou pouští dozadu. Jo, na tuto akci nemáš opravdu. Jo, aha, tak já jsem to měl skrytý, tak jsem neviděl to. Jasně. Že tady to... Bacha, tady ta jeskyně. Mám se do toho spadnout, to by byl dobrý začátek, takový epic fail. Aha, to jo. V tvém případu nelze co očekávat. V mém případu? Nic jiného neočekávám. Ano, přesně tak. Takový epic fail. No. Snad už tady nebude ta. Pro tady je ta reska. A pokud nás chcete ještě podpořit více než lajkem, tak můžete dát odběr. Všechno dám v popisku videa. Facebook já teda nemám, ale přemýšlím, že bych sem založil stránky. Když se mi do... Jinak já mám Facebook a možná ho dám do komentáře. Facebook nemám. Ale já mám samozřejmě jako chytří lidi mám Twitter a G+. Hej, už tady není reska, super. Super, já nevím, kde seš. Ty seš dobrý, mama. Dělej, už normálně na těch dříví všechno. Jde se to rozhodit. Vidíte, rozkazujete, všechno děláš špatně. Dělám si srandu. Ano, jak víte, dneska je co za den? Pátek! Pomoc! Honí mě Spider! Jau! Au! Mě má zabil hejzlík. To je nějaký jablíčko by mohlo spadnout. Jo, mamo! Nevím, mám jablko! Máš jablko? Jo, mám jablko. Ano, mám jablko. Ano, synu. A jak všichni můžete vědět, tak Kryšot24 propadá ze školy, tak tady moc nebude moc trávit času. Jasně. Ne, dělám si srandu. Je to hrozný šprt, má samý jedničky. Ale prasátka a jejich tady mraky. Kde seš? Já chci... Tam zatím tím, jako za tím lesem směrem k Au. ty takový ty hoře. Ty krásu těch to je. Dělej, pojď. Ty se podportuješ, to mě neumíš najít. Ne. Ty kráso, prasata. Já chtěl bych vidět prase, a krásný prase. Jinak dneska, 11.1., jo? Ano. 2013. No, tak 2013, tak jsme založili Minecraft Play, se jmenuje. Zase
zase mi nějak laguješ. Mně se taky teďka nějak laguje. Jo? Už ne. Ne, jako já říkám, že ty si mě laguješ. A A kolik máš masa? já 14, 15. 15. Já mám 14. Jo, jsem lepší. Ještě já. No, poprvé. Naposled. Prosím. Nevěř to. Třeba rozumím víc počítačům. Ano. To víme všichni. Ale- Víc letadlům rozumím. Jo, jasně. Třeba Dobrý, jako, ty že, jsi dobrý. jakože to hlavně, co mají vedle sebe, je takový to křídlo, nebo co to je. Hej, tady je uhlí, já pak natěžím ještě cobblestone, udělám pec. Samozřejmě my si něco budeme natěžovat taky teda za kamerou, jo, což se omlouváme, ale je to prostě tak, aby se tady nenudili, je to škoda potom. Jinak Aby jsme tady se to je ne- úplně náš první díl, takže dneska to bude tak 10 minutový, už nahráváme 6 minut. 6 minut, jo. To jsme toho moc nestihli. A já zase nevím, kde seš. Ty vado. Já jsem tady těžil to uhlí. No tak ale, víš co, zase když je to nebude ne. bavit, tak Bouchnu. pak si nás vůbec nepustí. Sorry, mě tady trochu bouchal. Teda nebouchal. Zvonil mobil, takže... Počkej, já musím ještě natěžit ten tam. Ty jo, tady prasat jak hustě. A budeme se snažit každý týden tak 2-3 videa dát, ano. Takže Jo, to snad jo. podle toho my taky máme školu, teďko jsme v 8. třídě, nebudeme říkat, na jakou školu chodíme. Ale povinnosti jsou Prostě- přednější než tady to. Takže No, hlavně škola, kterou bychom vám řekli, tak tam ta naše díra nic neřekne. no je to nejlepší škola v okrese. No, ale v okrese jménem díra. A tak jako pár učitelů je tam dobrých. A nebude se bavit o škole, to bude víkend, tyjo, tak co tady řešíme, nějakou školu podělat. Máš pravdu. Sakra, kde seš? Já tady to jsem u velkého světla, já tě nevidím. A takhle, ještě každý druhý díl se budeme snažit natočit vlog, nebo každý třetí. Vlog jo, už si hodně věříš. To necháme na těch, na diváci, kdo chce vlog. Prostě pokud byste měli nějaké rady pro nás, co bychom měli zlepšit, tak nám to jasně napište. Protože nás to hodně podpoří My se budeme pokusit odpovědět prostě na každý na každý váš komentář. či otázku, váš A komentář. taky budeme na ask.fm, všechno dáme do odkazu. Jo, Ale ty bláho! Rychle to na tebe. On mě zabil! si děláš srandu, Já ne? tam měl jídla. Ty vado, požehnaně. No tak tady máte zrovna příklad, jak se Minecraft hrát nemá. Proto to natáčí. Já tam měl 21 masíček. No, takže tady to je takový jako poučný video. Už jsi tady? Jo, já vím, kde jsem možná byl. Kde to seš? Jo, to je ono, to je určitě ono. A- Mně napadlo, že bych si to podle videa našel, jo, ale... Ne, to zase nestihneš, protože máme na to, víš, 5 minut, než ti ty itemy zmizí, mám pocit. To je trapný. No furt lepší než aby... Já jsem takový hrozně šikanovaný. Kráva. Jinak kdybyste měli pocit, že se opičí proti o nějakým let's playerovi, tak to není záměrně a nepište na to. Ano, jako... Jest- Ono třeba nějaký hlášky nebo to, co dělají, třeba... Nechci dělat reklamu, ale třeba Minecraft nebo Pedro. Tak... Lak? Tak je jasný, že to budeme taky dělat, že jo, protože... ty základy jsou v Minecraftu nebo hlášky, že jo, tak jako... No ale budeme se snažit co nejméně Přesně. prostě to tak Co nejméně copyrightu. Já jsem tě zase ztratil. Hele, tamhle je vesnice. Okrademe já. No, jenže tam nikdo, ty se furt porkuješ, jo. Hele. Voda? Ne. Do příště samozřejmě si vymyšlím nějakou hlášku, abych přivítání vás fanoušků, no.
No jinak fakt, tady to je náš první díl a podle něj se taky zařídíme jako podle diváků a tak Ano. dále. Ale Jdeme do té vesnice a tam to asi dneska asi ukončíme. jo. A kde je ta vesnice? Hele, slepice! Tu tady bydlí nějaký kohout. Já mu zabiju prase. Zabij, cipni. Ano, je taky prase. No, snaž se to zabít, já mám 13 pečenýho masa. Kdyby na to když je zrovna koukal, tak jsem to já nebyl, jo? Jasně. Hej, našel jsem dýni. Tchýni. Dýni. Tchýně. Tchýni. Hej, cože? Bacha, je tady nějaký hráč. Uteč. Brám, hajzl. Dělej, utíkej. Ty mě zabil, jo? On tě zabil. Ne, mě nezabil, já Já zdehám. taky, ale já nevím, jestli za mnou. Já jsem zdrhnul snad do bezpečí. Jsem v té vesnici, snad za mnou nejde. Ale běžel za tebou. Ty vole, ten mi dal damage jako prase. Pojď na mě, pojď. Pomoc. Napiš mu, ať mě nechá. Dělej, děj. Napiš, ať mě tomu Sav, nebo jak se jmenuje, nechá. Já nevím, ale podle mě to si byl ty, kdo mu zabil ty prasa. Ne. Tak se na mě portní, dělaj. Jo. No tak hele, radši to ukončíme. Já jsem mu zabil prase, on mě zabíjí. Hajzl. Time, prosím tě. Sorry za to slovo. No, tak já si myslím, že dneska už to ukončíme. Já snad Ne, ještě to podle neukončíme, toho, já jak ještě se vám- zabil prase, teda slepici. Jak se vám tady to bude líbit, tak my natočíme podle toho taky nový díl. Ale... No, ještě bychom si ale mohli... Co je? Proč se na mě teleportuje? Kdo se na mě teleportuje? Ne, nic nepřijímej, prosím tě. Ne, krávo. Hele, ale mohli bychom si ještě tady v tom díle mohli najít nějaký domeček nebo něco prostě, kde budeme bydlet. Nějakou jeskyňku. A já si myslím ale, že jestli nemá YouTube prostě omezený časy, No, víš, to. když tam dáváme jako první video. A Takže tady to je i pro vás inspirace, abyste nám dali like a odběr. Aby jsme mohli No, natáčet tak já další si videa. myslím, že sice tady nejsem ten šéf, ale já už se s váma rozloučím. Doufám, že se vám video bude líbit. Tak zatím čau. Ahoj. Ahoj. Ne, co mě zabíjíš?